Dobrý večer, vítejte u dalšího Hate Free Talku streamovaného rozhovoru na facebookové stránce Hate Free Culture. Mé jméno je Kateřina Čopěková a dnes se budu povídat s Vladimírou Osadníkovou, vedoucí ostravské pobočky neziskové organizace Anabel a peer konzultantky v oblasti poruch příjmu potravy. Dobrý večer, Vladimíro. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Zastavme se hned možná pro některé diváky u toho neznámého cizího výrazu peer konzultantka. Mohla byste nám přesně vysvětlit, co to znamená? Peer konzultant je vlastně osoba, která má vlastní zkušenost. V našem případě je to teda zkušenost s poruchou příjmu potravy. A když vlastně byl úplně konkrétní, tak vlastně já jsem si prošla mentální anorexií, takže i z toho důvodu vlastně působím jako peer konzultant. Zastavila bych se u té vaší osobní zkušenosti. Jak k tomu vlastně došlo, že jste začala mít problémy, potíže s přijímáním vlastně potravy, že jste začala tolik kontrolovat svůj jídelníček a že to vyvrcholilo právě až tou mentální anorexii? Já si myslím, že u mě to začalo asi podobně jako u všech klientek už jako někdy v dětství, kdy já jsem byla hodně vedená jakoby k výkonu, byla jsem i hodně osobnostně takhle nastavená, že jsem chtěla být ve všem nejlepší, být jako perfekcionista, být nejlepší ve škole, mít tam jedničky. Pamatuju si vlastně, když jsem donesla domů dvojku, tak jsem z toho byla jako strašně špatná. Vnímala jsem to jako pocit selhání. Zároveň vlastně jsem dělala v té době i sportovní gymnastiku, takže i tam je ten tlak nějakým způsobem jednak na to tělo, jak to tělo vypadá a i na ten výkon. A myslím si, že u mě to potom bylo právě jako v období dospívání. Já vlastně jsem v nějakých jako 13 jako letech jako dospělá, narostím jako prsa, zadek, což jsem se s tím úplně uměla jako nějak jako smířit, že najednou jako je ze mě žena. Navíc často přicházely takové ty narážky z okolí, že už jako jsem se hezky zakulatila a že teda vypadám žensky, což pro tu dívku v těch 13 letech úplně jako nebylo něco, co bych jako brala jako pozitivní jako narážku. Naopak jsem to vnímala jako velmi negativně. A vlastně jednou přišla narážka, že mi narostly jako stehna, že jsem přibrala, že bych s tím něco mohla začít jako dělat. A tak, jak jsem jako byla zaměřená hodně na ten výkon, tak jsem si vlastně říkala, dobře, tak já teda začnu jako hubnout. A jo, v té době jsem ještě přecházela i ze základky vlastně na střední školu, což pro mě byla další jako životní změna, kdy najednou jsem věděla, že si musím začít jako budovat to svoje jméno nějak jinak, že opět chci jako být jako nejlepší v té škole. Ta střední nebyla úplně jako jednoduchá, takže i tam ten tlak byl. Současně vlastně tam byl i tlak jako by z té školy, že se očekávalo, že teda budu podávat ty největší a nejlepší výsledky. A asi tak, jak jsem byla jako nastavená a ta narážka do toho, to období toho dospívání, stačilo k tomu, že jsem si říkala, dobře, tak začnu hubnout. A zpočátku to šlo velmi vlastně dobře a řekla bych i zdravě, že jsem si říkala, dobře, tak zhubnu třeba 3-4 kila, to vlastně stačí. Jenomže ono jako se to zaseklo v té fázi, že jsem už jako nikdy neměla dost. Že jsem jako neustále soupeřila sama se sebou, že jsem jako si řekla, dobře, tak já jsem začala na nějakých 57 kilech, tak jsem si říkala, tak zhubnu na 55, když se mi to podařilo, tak přišly ty zpětné vazby, že mi to moc sluší, že to je vlastně jako super, tak jsem si říkala, tak to je fajn, něco dělám dobře, tak v tom budu pokračovat. A vlastně neustále jsem si snižovala tu hranici té váhy. Bylo to takové jako soupeření sama se sebou. Paradoxně, čím jako méně kilo jsem měla, tak tím víc jsem se nenáviděla, tím víc jsem chtěla hubnout, tím víc jsem si připadala, že jsem jako silnější. A mě zaujalo, že jste mluvila o té sportovní gymnastice. I v té době jste chodila na sportovní gymnastiku. I v době, kdy člověk takto jako hodně hubne, je teda schopný nějakých sportovních výkonů? Předpokládám, že se děly nějaké závody, tréninky, podobně. To přece není určitě úplně jako snadné dávat to bez nějaké energie, kterou člověk získává běžně z jídla. Vlastně tady je docela zvláštní jako fakt toho, že člověk, když se dostává na nějakou jako nízkou váhu a v okamžiku, kdy toho jídla nemá moc, tak by si jako like řekl, že bude člověk jako unavený, ale ono tak jako není. Najednou jako vy máte jako daleko víc energie, než
když člověk jako normálně nebo běžně jako jí. A takže já jsem jako podávala v té nejhorší fázi, jsem podávala ty nejlepší výkony, ať už v tom sportu, nebo i v té škole. A byla jsem hodně jako nastavená na to, že musím podávat ty výkony. Takže já jsem si jako ani nedovolila jako být jako unavená, být jako vyčerpaná. Ono se to potom někde podepsalo, samozřejmě. Nedalo se, já jsem jako byla v anorexii asi 4 roky, takže ono, ty první 2 roky člověk nějak je schopný fungovat. Myslím si, že jsem měla velké štěstí, že jsem měla hodně svalů, takže to tělo mělo relativně z čeho ještě brát. A po těch 2 letech samozřejmě už se začalo vybírat nějakou svou jako daň. Ale byla jsem schopná jako fungovat relativně dlouho. Jako pod nějakým tlakem, pod nějakým jako presem. A vlastně i v té gymnastice jsem byla schopná jako podávat ty výkony. A to byla vlastně i ta jako moje motivace. Já jsem to jako vnímala, že když budu přece hubenější, tak budu podávat lepší výkony. Paradoxně jako na tom bylo to, že se mi to opravdu jako do jisté míry potvrzovalo. Že opravdu, jako když jsem hubla, tak jsem měla dojem, že opravdu podávám ty lepší výkony. Dnes se na to dívám jinak. Dnes to bylo opravdu tím, že jsem spíš daleko víc trénovala, daleko víc jsem posilovala, měla jsem víc síly, že tam bylo spousta jako jiných faktorů, nesouviselo to vůbec s tou váhou. Ale v té době jsem si říkala, tak když vlastně já hubnu, ještě se mi jako daří, tak to je přece ten správný jako krok k tomu, abych jako v tom byla dobrá. Ale to byla ta nemoc, která mě vlastně tady v tomhle myšlení utvrzovala a držela. Když vás tady zastavím, tak kdybychom chtěli být úplně konkrétní, tak kolik jste v té době měřila a vážila a kolik jste toho v té době během, teďka mluvíme o těch, řekněme, 4 letech, možná nejvíc o tom 3. a 4. roku denně tenkrát snědla? U mě úplně nejhorší rok bylo asi jako 2., 3. rok té nemoci. Tam to pro mě bylo asi úplně jako nejhorší. Já jsem relativně jako menšího vzrůstu, mám nějaký 1,64 m a vlastně v té době jsem se dostala asi na nějakou jako váhu kolem 40 kg, což bylo opravdu jako málo. Vlastně jsem to nikdy nikomu neříkala, vždycky jsem to jako zatajovala, tvářila jsem se, že vlastně jako vážím vždycky o několik kilo víc, tak abych jako mohla asi v pohodě jako hubnout, držet si tu váhu. A zároveň, abych jako ochránila i to okolí, aby o mě neměla takový strach. Takže tohle byla asi jako moje nejnižší váha. A co jsem v té době jedla, jako bylo období, kdy jsem nejedla jako vůbec nic. Měla jsem jako třeba týden, kdy jsem fungovala na kávě, kdy jsem fungovala na čaji. A v nějaké jako v takové té jako fáze jsem jako většinou měla nějaký nízkotučný jogurt, nějaké jako jablko. A bylo toho jako opravdu málo, takže toho jídla potom nebylo moc, pak nebylo samozřejmě ani moc energie, takže ono se to nějakým způsobem jako na tom i zdravotně stavu nějakým způsobem jako podepsalo. Mm-hmm. Vy říkáte, že jste to tajila a mně to přijde teda fascinující, protože si prostě myslím, že to je zrovna věc anorexie, která se moc tajit jako nedá. Určitě, když člověk začíná s 57 kily, a končí na 40, tak to je rozdíl 17 kil. A i když jste malá, drobná a okolí je zvyklá teda, že sportujete, tak to je prostě hrozně viditelný rozdíl toho, i když vás na začátku okolí chválilo, teda jak vám to sluší, když jste něco zhubla, tak přece nějak si nedokážu představit, že by si toho rodiče nevšimli, vyučující, pedagogové, nebo ten trenér, trenérka, netuším, to je hrozně zvážně to vysvětlete. Vlastně ta reakce na to, že jako něco není OK, přišla asi po nějakém jako prvním půl roce, co jsem v té nemoci byla. Velká výhoda a vlastně zároveň nevýhoda byla ta, že já jsem nikdy jako nikomu nelhala. Ani rodičů, pro mě jako lhaní bylo něco, co se jako nenosí, co přece jako hodná holka nedělá. A takže když jsem potom jako vysvětlovala, že toho mám víc ve škole, že víc trénuju, že jsem se jako upravila jídelníček, tak mi to třeba další jako půl rok procházelo, protože nikdo jako nepředpokládal a to je taková jako další jako stigma, které se o poruchy příjmu potravy nosí, že přece inteligentní člověk jako nespadne do poruchy příjmu potravy. To jsem často jako slyšela, že přece jsem chytrá a přece vím, že jako do té nemoci jako jít nemůžu. Takže já jsem si to taky nepřipouštěla.
A vlastně jsem jako tak jako nějak žila v tom a možná i ten první půl rok a rok jsem věřila tomu, že opravdu to je jenom to, že jsem upravila tu zdravou stravu a že je to vlastně jako v pořádku. Samozřejmě, když ta váha klesla takhle nízko, tak už se jako to řešilo, řešilo se to doma, řešilo se to ve škole. Bylo to jako velké téma. O to víc byla moje snaha to jako skrýt tu nemoc. Takže o to víc jsem si jako oblíkala volnější oblečení, nenosila jsem jako moc jako kraťasy nebo tak, aby to šlo třeba vidět. O to víc jsem se jako izolovala od jako společnosti, od jako kamarádů. Chtěla jsem být vlastně jako víc sama. O to víc, když nevím, jsem se třeba, jako, když jsem mě dostala na váhu, tak jsem se dávala vždycky pozor, abych řekla aspoň o 2-3 kila jako víc, než vlastně jako reálně mám. Měla jsem to docela promyšlené, když už jako rodiče měli nějaké jako podezření, že zase to jako není úplně OK, tak jsem jako byla schopná jako někde jako nechat pohozenou třeba obal od čokolády a tvářit, že jsem to vlastně jako snědla, by to tak jako vůbec nebylo. Není to úplně tak, že by ten člověk jako chtěl jako lhát, jako že by si řekl, jako že chce jako ublížit tomu okolí, spíš je to nějaká jako snaha zachránit sebe a zároveň jako zachránit to okolí, aby se nebálo a ochránit jakoby sebe v té nemoci. Protože ta nemoc není o tom, že člověk by chtěl být jako hubený. Není to o tom, že člověk by chtěl mít jako hubenou postavu. Je to nějaký jako mechanismus, kdy ten člověk jako má kontrolu nad vším, je to nějaká potřeba kontroly, je tam pocit jako bezpečí toho, že je to něco, co je jasně dané, co znám, co si můžu kontrolovat, jak potřebuju. Je to hodně spojeno s tím výkonem a hodně s tou snahou jako být perfektní jako ve všech ohledech, plnit si ty kroky, které jsem si jako nastavila. A to mě vlastně jako uspokojovalo do jisté míry. Proto vlastně v té nemoci jsem byla tak dlouho. Nebylo ani to o tom, že bych chtěla být jako hubená. Já už jsem třeba jako potom v nějaké fázi jsem se třeba i za tu postavu styděla, jako uvědomovala jsem si, že to není úplně jako hezké, že asi člověk jako, nebo žena v 18 letech jako možná chce mít nějaké jako prsa, nějaké jako ženské prvky. Takže do jisté míry už jsem se jako v nějaké fázi to i styděla. Proto potom přišla i ta snaha jako to nějakým způsobem i měnit. Zároveň tam bylo i to, že mě to hodně omezovalo v tom životě, takže to bylo jako nějaký důvod, proč jsem to potom chtěla změnit. Vy jste zmiňovala, že třeba jste nechala někde pohozený ten obal od té čokolády. Já si to takhle, jak vy jste tak hezky řekla, jako like, jako člověk, co tu zkušenost nemá a ani v ní nemá žádné odborné vzdělání tady v té oblasti, tak si to jako představuju jako hrozně velký stres, protože když dospívající dítě žije většinou doma, nebo i kdybyste byla na internátu, tak se během dne dostane xkrát do situace, kdy mu někdo to jídlo nabízí, kdy je nějaká společná večeře, oslava, netuším, kdy se to jídlo jako hodně složitě odmítá, nebo aspoň mi to tak přijde. A člověk musí být pořád jako připravený se zásobou nějakých jako výmluv nebo něčeho podobného. Jak jste to dělala, že pokaždé řeknete, že si ten oběd nedáte mámě nebo tu večeři? Já jsem chodila vlastně na obědy do školy, takže tam to bylo relativně jednoduché, tam jsem prostě přestala chodit a když to naši zjistili, tak jsem dala tehdy vlastně spolužačce kartičku, kde mi vždycky jako odpípla oběd, aby to jako vypadalo, že jsem tam vlastně jako byla. Takže přes ten týden si to relativně dalo jako zvládat tím, že jako rodiče běžně pracují, já jsem jako měla dlouhou školu, pak jsem měla ještě nějaké kroužky, do toho jsem vlastně chodila ty tréninky, tak jsme se vlastně většinou potkávali večer a většinou jsme se potkávali třeba kolem té 6., 7., kdy už člověk, jako zase jsem se učila jakoby do školy na další den, takže moc toho času přes ten týden jsme jako neměli na to, abychom spolu byli, takže tam relativně jako ty rodiče nemají moc, jak to jako podchytit, jak to jako nějak konkrétně hlídat. Jako jasně, snídaně byla jedna věc, tak tam jsem vždycky volila nějakou jako jednoduchou alternativu typu jogurt, něco, nebo jsem se vymluvila, že budu jíst to jakoby po cestě do školy nebo nějaká taková jako cesta. Ty večeře, tam to bylo dost jako obdobně, jsem říkala, že už jsem něco snědla, nebo jsem se připravovala ten den celý na to, aby jsem si tu večeři dala, což tak potom vlastně většinou bylo o víkendu, kdy my jsme měli běžně jako společné obědy. Takže tam to jako bylo, takže celý týden jsem se jako vlastně v vozovkách připravovala na to, že si potom o tom
víkendu budu muset dát ten společný oběd nebo tu společnou večeři a pak vlastně po tom týdnu to zase jako přicházelo jako striktně režim, kdy jsem si nedovolila vlastně jíst, abych mohla, aby jsem si ty vlastně kalorie šetřila na ten víkend, případně jsem jako cvičila, že jsem se to snažila nějak kompenzovat pohybem. Kdy vám na to rodiči přestali skákat vlastně tady na to, že jste ve stresu, máte hodně tréninků, hodně učení, hodně toho ve škole, takže je přirozené, že z toho ztrácíte na váze. Kdy jim prostě třeba došlo, že takhle to dál nejde a že je, nevím, na čase se poradit s nějakým odborníkem? Já si myslím, že to bylo tak jako po asi 3/4 roce, a kdy už jako tušili, že to jako není OK. A pak vlastně někdy po roce jako by volali domů i ze školy, že se to jako musí řešit, takže relativně jako rychle se na to přišlo. O to větší potom tlak a pres jako byl na to, abych s tím něco dělala, abych to nějakým způsobem si jako zvládla. Já jsem v té době jsem byla ještě hodně taková jako tvrdohlavá a vnímala jsem to, že jít si někam pro pomoc je naprosto selhání a že nejsem schopná jako vlastně jako zvládat vlastní život, takže jsem odmítala jakoukoliv pomoc. Já jsem vlastně nechtěla k žádnému odborníkovi, hodně jsem byla taková jako hodně tvrdohlava, hodně jsem se jako o tom hádala, že jako nechci, že to jako zvládnu sama, že to jako nic jako není, že ten problém nemám. Takže jsem vlastně, já jsem nikdy u žádného odborníka nebyla ty 4 roky, protože jsem prostě nechtěla a vím, že kdybych v té době šla někam, takže bych tam jenom jako seděla a nechtěla bych jako nic jako s tím dělat, že by to jako nepotkalo by se to. A vlastně vnímám, že jako rodiče v té době ani jako moc toho dělat jako vlastně nemohli. Že jako ono to jako blbý takhle říct, ale je to fakt tak, že když to dítě nechce, tak ty rodiče to jako úplně jako nezmění. Můžou se snažit jako dělat nějaké kroky pro to, můžou společně jako jíst, což jsme taky doma dělali, můžou se nastavit jako nějaké pravidla. Jasně ten rodič, pokud to dítě jako je nezletilé, tak ho může odstáhnout tomu lékaři, může ho nechat hospitalizovat, ale my moc dobře víme jako z nějaké praxe, že hospitalizace nejsou úplně jako efektivní, že to není úplně jako věc, která by vždycky pomohla. Takže jako těch možností taky ty rodiče úplně jako nemají. A myslím si, že to je hodně o tom, jak to dítě jako chce, je to spíš o tom, jako správně to dítě namotivovat na to, že je jako dobrý ten problém řešit. Což se asi jako u mě nestalo, že by to bylo o tom, že by mě někdo namotivoval jako z hlediska, hele, není to jenom o té postavě, ale je to taky jako o té psychice, že u mě to fakt bylo spíš jako hlavně přiber, ať seš teda jako zdravá, ať je to teda jako OK a tím ten problém jako končí, tím ten problém vlastně jako by měl být vyřešen. Což vím dnes, že to tak jako vůbec není. Dobře, to, co říkáte, je poměrně hodně zneklidňující, zvlášť teda pro někoho, kdo třeba dítě má, kdo je tím rodičem, že to vlastně moc udělat nemůže. Tak co to u vás teda konkrétně změnilo? Co teda vlastně pomohlo, že jste začala vlastně zase jíst? Tak abyste na tom psychicky byla lépe, jak vy říkáte, a z pohledu rodičů taky byla prostě zdravá. Já si myslím, že tady jsou dvě rozdílné věci. To, co bylo u mě, bylo zase, jak jsem byla na ten výkon zaměřená, tak u mě to bylo hodně o tom, jako dokázat teda těm rodičům, že to jako zvládnu sama, že se teda jako uzdravím. Plus tam byla to, že jsem si říkala, dobře, tak jednou chceš mít prostě děti a jako pokud budeš nemocná, tak ty děti mít jako nebudeš moc. Takže tohle byl jako nějaký další krok, nějaký motiv. Hodně mi pomohlo i to, že jsem vlastně odjela studovat do Brna, takže tam byla jako úplná zodpovědnost sama za sebe, kde jsem věděla, že musím to jako zvládnout. A pak ta touha jako po té svobodě, jako moc jít do restaurace, dát si úplně jako co chci. Jednoduše jsem jako zjistila, že mě to už jako nebaví ta nemoc. A tím, že jsem začala právě studovat i humanitní obor, tak jsem si spoustu věcí jako začala spojovat. Začala jsem si uvědomovat, co vlastně chci a co vlastně nechci. To, co můžou dělat ty rodiče,
tak myslím si, že u těch rodičů je primárně si vůbec jako zvědomit jenom tu skutečnost, že ta nemoc není jenom o tom jídle, není to jenom o tom, že to dítě přibere a tak, jako je ta nemoc vyřešena, ale že je to opravdu o nějak jako komplexní jako psychoterapii, zapojení jako nutričního, ideálně nějakého jako praktického lékaře, že je to opravdu nějaký jako multitým, který by tam měl být. Já vždycky doporučuju to dítě podporovat, netlačit na něj ve smyslu tohle musíš, tohle nesmíš, tohle je správně, tohle je špatně, ale být tam jako někdo, kdo podporuje to dítě na té cestě. Ideálně, pokud to je možné, tak jako jít na nějaké první sezení společně, kde si teda jako řeknou, jak to je, co potřebuje to dítě, co potřebuje ten rodič, na něčem se dohodnou. A pak je to nějak jako intenzivní jako psychoterapie. A dneska se dívám na to, protože v mé době, kdy já jsem si procházela poruchou příjmu potravy, neexistovali peer konzultanti, nebyla tady tahle možnost. Ani se vlastně o té nemoci tolik jako nemluvilo. Bylo to jako hodně tabu, moc jako se to neznalo. Dnes mi to přišlo daleko otevřenější, že když člověk si zadá poruchy příjmu potravy, tak mu najde spousta zdrojů, spousta odborníků, existují peer konzultanti a to si myslím, že jako může být velká motivace a velká podpora pro ty lidi. Že i ty osoby, které si projdou nebo si prochází to poruchou příjmu potravy, tak mohou kontaktovat někoho, kdo si tím třeba prošel taky a myslím si, že kdyby v té době někdo takový existoval, nebo já bych o tom věděla, takže třeba by jsem se z té nemoci dostala daleko dřív. Tady možná je na místě otázka, když teda mluvíme o těch peer konzultantech a vy jste přesvědčená o tom, že by vám taková služba v době, kdy jste procházela mentální anorexií, pomohla. Můžeme tak nějak přiblížit, v jaké době to bylo, o jakém čase teda mluvíme, o jakých letech? Je to asi nějaký jako rok 2014. Tak to je vlastně poměrně krátká doba, co tyhle ty služby jsou nějak šířej v Česku dostupné. Tak je to peer konzultantství nějakým způsobem, možná mi trošku promiňte tu otázku, jako kontrolované, že když moje dospívající dítě bude teda telefonovat na takovou linku, kde sedí peer konzultantka nebo peer konzultant, nedovolá se někomu, kdo mu bude ještě lépe radit, jako zase si tolik nezhubnou, když to budeš dělat takhle nebo takhle, tak to máma s tátou nepoznají. Dostane se opravdu k nějaké, jako, jak to říct, chápu, že to nejsou zcela nutně profesionálové, ale službě, která má nějaké jasně dané hranice a která mu opravdu může jako prospět? První věc je ta, že na jakoby lince Anabel nikdy nesedí peer konzultant, je tam vždycky jako člověk, který má ideálně výcvik krizové intervence, je to by to sociální pracovník nebo psycholog, takže to je jakoby první věc. Ten klient se dostává do kontaktu s tím pírem až vlastně v okamžiku, kdy a abych zodpověděla tu otázku, vlastně ten peer konzultant nemusí mít úplně nutně vysokoškolské vzdělání v humanitním oboru, nemusí mít, ale obvykle to tak je, že opravdu ti píři obvykle jsou to jako studenti na vysoké škole, obvykle je to nějaký obor psychologie, sociální práce, takže už tam jakoby jsou nějakým způsobem v tom poradenském procesu nějak jako vzdělávání a zkompetentnění. A ta otázka, jestli vlastně to nejsou, když to úplně zjednoduším, jestli to nejsou jako nemocní lidi, tak jako za mě, když vezmu konkrétně Anabel, ze které tu zkušenost mám, tak pracujeme vždycky s tím, jak dlouho ten člověk má i po té jako nemoci, jak je te, jo, protože je to, není to jenom ochrana toho klienta, je to taky ochrana toho píra. To znamená, než vůbec toho píra vypustíme k tomu klientovi, tak je potřeba si říct, co je vlastně ochotný v tom svém příběhu sdělit. Jestli tam nemá nějaké téma, které když otevře, tak ho to zraní a zpátky do té nemoci spadne. Jak vlastně na tu nemoc jako pohlíží. Je to, to komplexní jako proces, kdy jako na bázi nějakých jako otázek, rozhovorů
zjišťujeme, jak na tom vlastně ten člověk je. Zdá se, že jste nám vypadla zcela. Já chviličku počkám, jestli se to podaří nahodit. A Vladimíře napíšu. Divákům ještě jednou zopakuji, že Vladimíra je vlastně z neziskové organizace Anabel, která má 3 pobočky v Ostravě, Brně a Praze a právě se specializuje na oblast pomoci lidem, kteří trpí vlastně, nebo kteří se procházejí mentální anorexií, bulimií nebo mívají takové záchvaty vlčího hladu. A poskytuje jim poradenské služby. Ještě prosím ještě chvíli. Už se slyšíme? Snad se slyšíme, vypadla jste. Já jsem zatím jenom divákům zopakovala, z jaké neziskové organizace jste, kde máte pobočky a v čem spočívá nějaký základ vašich služeb. Tak super. Můžeme klidně pokračovat. Skončili jsme, nebo přerušilo se to u toho, kdy jste mluvila o tom, že vlastně je to i z důvodu ochrany toho peer konzultanta, že prochází nějakou sadou otázek ohledně toho, v jakém stavu se nachází, aby se během toho konzultantství právě nestalo, že se třeba narazí na nějaké téma, které nemá vyřešené a kvůli kterému, nebo kvůli čemuž by se vlastně mohl zase spadnout zpátky do té nemoci. Tak jestli tak, můžeme tady přesně, ano. Přesně tak, takže je to nějaký jako proces. Vlastně i Anabel jako proškoluje píry v tom, jak pracovat s těmi klienty, jak zároveň ošetřit i sebe. Zároveň vlastně ti píři pravidelně dochází na supervize, to znamená, že tam je ještě jako nějaký supervizor, který s nima ty témata taky jako probírá. Vždycky píři mají k dispozici nějakého psychologa, sociálního pracovníka, s kterým to téma mohou také řešit, případně mohou si ho přizvat na to sezení, kdykoliv je potřeba. A vlastně každý pír, tak jako každý pracovník, vlastně Anabel, z toho každého sezení dělá nějaký jako zápis, který vlastně potom nadřízení jako kontrolují a vlastně i tam člověk může jako vidět, jakou formou ta komunikace probíhá. Máme samozřejmě nějaká jako přísná pravidla, za jakých jako můžeme poskytovat tu službu tím, že ti píři jsou a většina klientů ty píry vnímá jako jednoho z nich, tak je tam větší tendence ze strany klientů vnímat ty píry jako kamarády, jako někoho, kdo přece na tom úplně stejně. Takže i tam je hodně důležité dbát o to, aby se tam držely ty hranice, aby se tam držela nějaká jako profesionalita, ale zároveň, aby tam zůstala ta lidskost. Takže je to opravdu komplexní proces. Není to tak, že by nás kontaktoval někdo, kdo by si prošel poruchou příjmu poté a řekl, já chci být pír. A my řekli, super, tak vás bereme a tam tak to jako končilo. Je to nějaký proces. Můžete nám právě popsat ten proces, jak tomu bylo u vás, kdy jste se o té službě třeba dozvěděla, jak vy jste se stala pírkou, jak to zkracujete, jaká cesta k tomu vedla a třeba i kolik let to bylo od té vlastně doby, co jste prošla mentální anorexií. Já jsem vlastně byla z té nemoci, tuším, že to bylo asi 2 roky, co jsem byla z toho venku. A já jsem vlastně, u mě to bylo docela, já jsem teda Anabel znala už poměrně dlouho a tehda jsem narazila na jejich, vlastně na stránkách jsem narazila na to, že měli nabídku práce, tak jsem si říkala, že bych to chtěla vlastně zkusit, že myslím si, já jsem v té době byla i hodně jako aktivní na sociálních sítích a hodně jsem o tom tématu mluvila tam, protože jsem vnímala, že o tom tématu se moc jako nemluví, moc lidi o tom jako neví. Takže jsem si říkala, že by to bylo super, kdybych mohla i skrze tady tuhle pozici vlastně mluvit o tom tématu, kdybych to mohla jako otevřít dál. A tehda jsem vlastně šla na pohovor, bavili jsme se o tom příběhu, bavili jsme se o tom,
jako mám zkušenost, kde vlastně, o čem jsem schopná mluvit, kde jsou nějaké moje hranice. Já sama jsem si potřebovala jako v sobě zpracovat, co jsem jako ochotná říkat a co nejsem, protože přece jenom tak, jak třeba dneska tady spolu jako mluvíme, tak zpočátku pro mě bylo těžké takhle třeba veřejně o tom jako mluvit, i třeba kvůli jako rodičům, protože je to hodně soukromé, je to hodně intimní, zasáhne tam jako spousta lidí ten příběh. Takže bylo i pro mě důležité se to jako nějak jako ujasnit. Takže i spolu vlastně s tou podporou z toho týmu jsme pracovali na tom, kde se v tom budu cítit dobře, kde naopak jakoby ne, co chci říct, co nechci říct. A pak vlastně jako přišli první kontakt jako s klienty, kde jsem znova zase byla nějakým způsobem podporovaná tím týmem. Někdo tam jako u mě vždycky jako byl a až jako postupem času jsem potom šla do toho procesu úplně sama tím, že jsem si už byla jistější. Zároveň jsem vlastně měla podporu supervizoru, studovala jsem na vysoké škole právě jako obor humanitní, takže i v tom mě to pomohlo, že jsem jako měla... To říkáte několikrát, že jste studovala, možná by bylo fajn říct, co jste vystudovala, nebo co ještě studujete klidně. Vlastně já jsem vystudovala sociální pedagogiku a poradenství na Masarykově univerzitě a v tuto chvíli se vlastně chystám na doktorské studium sociální práce vlastně na Ostravské univerzitě. Vnímám to a proč to i vlastně zmiňuji to vzdělání, protože chci apelovat právě na to, že to, že má člověk jako zkušenost s poruchou příjmu potravy, neznamená, že má patent na to, jak se z toho jako uzdravit a že jako to stačí k tomu. Opravdu ne, je to pořád poruchy příjmu potravy, jsou duševní onemocnění. Každý to může prožívat úplně jinak, každý může mít úplně jinou příčinu a to vzdělání je jako neskutečně důležité. A není to jenom jako vysoká škola, jsou to i nějaké jako výcviky, kurzy, je to i nějaké jako sebevzdělávání, tak aby člověk jako měl co nejvíc komplexní jako obraz o té nemoci a viděl, jak těm klientům pomoci. Protože když jsem měla tu nemoc já, tak ta doba byla jiná, než já. To nejsem se tak jako vystará, ale byla ta doba jiná, než je určitě teď a než určitě bude za 10 let a než byla třeba před 30 lety. A i ta nemoc se vlastně tím jako vyvíjí a i ta nemoc se někam posouvá a mám dojem, že občas se z toho stává trošku takový jako trend, takže i tam jako je dobrý s tím jako umět pracovat a být neustále jako o krok dopředu a vědět, jako jak s těmi klienty vůbec pracovat. Takže proto zdůrazňuji i to vzdělání, které je neskutečně důležité. Vlastně otázka té doby je, o tom jsme ještě nemluvili, je tady v tom, tady v té problematice jako hodně, hodně zajímavá, protože když jsem dospívala já, tak nějaký ženský ideál byl 90, 60, 90 a výška aspoň 170 cm. A já jsem teda osobně měla pocit, že i co se týká masmédií, co se týká nějakého veřejného diskurzu, tak se to jako od té doby dost proměnilo, že můžete prostě koukat najednou na reklamu, kde jsou běžně vypadající ženská těla v různých typů vah, že se prostě na nevím, přehlídkových molech objevují různé modelky, že se mluví o plus size modelkách, že se velmi intenzivně mluví zase o body shamingu, který není vhodný. Myslím, že minimálně v naší bublině se slovo tlustý už vlastně skoro nepoužívá, nikdo o nikom takto nemluví. A najednou zase, ale nebo spíše pořád, slyšíme, že vlastně lidé trpí, nebo trpí, upozornila jste mě, že je to nevhodný výraz, když jsme se bavili tady o tom rozhovoru, že lidé si stejně procházejí mentální anorexií, bulimií a že dokonce v těch, třeba ještě teď, když to dám do souvislosti aktuálně s tou dobou, ve které jsme, tak že v souvislosti s lockdowny a vůbec pandemií vlastně těch případů přibývá. Tak jak to, jako zvenčí se tomu vlastně rozumí hrozně vlastně špatně až chvílema. Já mám takový dojem, že ta snaha o to mít tady jako plus size modelky, tvářit se vlastně, že každé tělo jako je krásné, že to je jako póza. Je to jako póza dnešní doby, kterou my jako, se jako společnost snažíme tady utvářet. Snaží se to, je to cool, je to moderní, je to vlastně jako něco, co letí. Mně to přijde, že to je jako se jako různé trendy. Když byly trendy, kdy se nosily kalhoty s bokama dolů, tak teď se nosí zase kalhoty s vysokým pasem. Mám dojem, že tady to vnímání toho ženského těla je to samé.
Já si jako nemyslím, že by se to jako zlepšilo. A rozhodně si jako nemyslím, že by ta poptávka po těch jako vozovkách štíhlých, vozovkách dokonalých postavách tady jako nebyla. Ta poptávka tady je a vždycky tady bude, neli stejná, neli větší. A myslím si, že to dá zastavit jenom skrze tu rodinu, skrze tu výchovu, skrze vlastně jako nás, jenomže jo, jako všechny soutěže krásy jsou jako vystaveny na tom, že ta dívka musí nějak jako vypadat. Pokud nevypadá, tak ji vlastně jako odmítají. A celé sociální sítě jsou vlastně vystavěny na tom, že ten člověk jako nějak jako musí vypadat. Jo, sociální sítě je jenom přehlídka ideálu, který vlastně není, protože tak řekla bych snad, každý si tam upravuje fotky a snaží se tam jako vytvářet nějaké ideální já, které vlastně jako není a tlačíme se vlastně do něčeho, co není vůbec realita. Takže myslím si, že asi není ideál krásy v tuhle tu chvíli 90, 60, 90. Myslím si, že v tuhle tu chvíli je ideál krásy jakoby jakýsi kult fitness. Takže ideálně u té dívky jako hezký, kulatý zadek, pekáč, buchet na břiše, ale ideálně hubené nohy, tak to je nějaký jako ideál, který opět jako zase není to reálné, nikdo neříká, že ten ideál je vlastně zdravý, protože pokud má jako žena vyrýsované břicho, pravděpodobně má nízké procento tuku tělesného, pokud má nízké jako procento tělesného tuku, takže jde vidět ty břišní svaly, tak to asi nebude úplně moc jako zdravé. Takže myslím si, že je to nějaká jako pouza společnosti a ta poptávka tady pořád jakoby je. A když člověk se baví i třeba s těmi dětmi, když chodí do školy, když se pohybuje na těch sociálních sítích, tak to jako vidí. Tak to a čte to. Čte ty věci, když někdo tam dá fotku slečna, která ano, nemá 90, 60, 90, člověk by řekl prostě normálně ženská postava, ale nebo i kdyby měla pár kilo navíc, tak ty lidi tam budou psát, jak vlastně propaguje obezitu, až to je vlastně jako hrozný, co to vlastně jako by je. Ale když tam bude hubená dívka, která bude ano, opravdu jako velmi hubená, tak tam budou ty komentáře, kde vlastně sluší. A i ta společnost je tak jakoby nastavená. Jako před létem já jsem vlastně jako nikdy nečetla žádný článek 10 typů na to, jak přibrat. Ale najdete jako milion článků na to, jak zhubnout, jak zakrýt tady nějakou nedokonalost, jak se postavit na tu fotku, aby teda nebylo vidět, že máte tady jako větší stehno. Jo, tohle najdeme. Takže my se sice tváříme, že jako jdeme směrem, že to bude lepší a že teda jako všechny typy postav my tedy jako přijímáme, ale ta realita je pořád vlastně jako stejná a pořád je vlastně dost jako patologicky jako nastavená. Mluvila jste o těch sociálních sítích. Myslíte si tedy, že sociální sítě, možná konkrétně Instagram, o kterém se v té souvislosti hodně mluví, převzaly vlastně tu roli těch mass médií, těch lifestyleových magazínů, které buď psali nebo zveřejňovali taková témata, o jakých mluvíte, jak zhubnout proto a proto, a nebo vlastně i tak jako neustále servírovali ten ženský ideál. Myslíte, že to dneska dělá Instagram? Myslím si, že to dělá Instagram, myslím si, že to dělá TikTok vlastně úplně, jo, jakákoliv jako platforma, kde se jako zobrazuje to tělo, kde to je o tom jako vizuálu. A spousta jako rádoby influencerů nějak jako vypadá a samozřejmě to, jak jako vypadají, tak jim to jako nese počet sledujících, díky tomu se můžou vydělávat a díky tomu jsou v vozovkách jako úspěšní v očích té generace, která jako má za vzor. Takže spousta potom lidí to vnímá, takže aha, když já takhle vlastně budu vypadat, takže budu úspěšná, to znamená, že mi to okolí bude přijímat, to znamená, že ještě já si můžu klidně i tím vydělávat a vlastně to je to, co já chci přece. To je to, co přece mě vlastně jako baví. A jak už jsem zmiňovala, Instagram je hodně o tom vizuálu, je to hodně o tom, že se tam snažíme protlačit nějaké jako ideální já, které si jako tak jako nějak snažíme jako vytvořit. A moc to nejde s realitou dohromady. Nikdo tam asi úplně jako neukáže, jak vypadá ráno, když vstane.
většina sledujících tam jako, nebo většina uživatelů, co tam je, tak tam opravdu dává ty jako dokonale upravené fotky. I ten proces toho, já jsem měla to štěstí, že jsem jako mohla být často jako u jako nějakých jako vzniků propagačních jako materiálů a to hodně jsem se v tomhle jako ohledu pohybovala, takže jsem věděla, jak ty jako fotky vznikají, co se tím všechno je, že opravdu z toho člověka udělají něco jiného, než jako ve skutečnosti je. A je to blbý, protože nikdo na to jako moc neupozorňuje a už jenom to, že vlastně ta fotka vznikne a už jenom to, že tam tu fotku jako sdílejí, tak jenom jako utvrzujou tu další jako generaci jako v tom, že není v pořádku tak, jak vypadáš, je vlastně naprosto v pořádku to, že se jako upravíš. Už jenom to, když se člověk dá jako hloupé stories a teď mu tam naběhne jako 10 možných jako filtrů, které může jako použít. S tím člověkem jako najednou to jako nejsem já, ale to je někdo jiný. A tváříme se, že je to vlastně v pořádku používat ty filtry. Tváříme se, že je vlastně v pořádku mít najednou 3x větší rty, pomalu, nevím, černé vlasy, když jsem blondýna a děláme, že to je vlastně jako OK. A myslím si, že tady tohle jako normalizování, mám dojem, že jsme se stali vlastně jako otroky sociálních sítí. Tak jak jako tady sociální sítě měly být jako pro nás, tak mám dojem, že teď jako my jsme tady pro ty sociální sítě a to jde jako ruku v ruce potom s těmi jako nemocmi. Nejsou to jenom prochy příjmu potravy, že jo? Máme to tady jako úzkosti, máme tady jako deprese, je to jako spousta jako dalších věcí, že se vejde jako o závislosti na sociálních sítích, je tady jako fakt jako spousta dalších jako problémů, které můžu jako vyústit jenom jako v něco víc. My pořád tak nějak jako tančíme kolem toho, že se vlastně bavíme převážně jako v ženském rodě, že z toho teda vyplývá, že platí stále to, že většinou lidé, kteří mají potíže s poruchami příjmu potravy, jsou ženy nebo dospívající dívky. Máte tu zkušenost takovou pořád z té práce, nebo už se to nějak třeba proměňuje? Pořád těch jako žen, dívek, které se potýkají s poruchou příjmu potravy, je daleko víc než chlapců, ale musím říct, že za poslední jako rok, dva se ta situace jako mění. Není to tak, že bychom si řekli, že chodí 50% jako dívek, 50% jako chlapců, rozhodně ne. Ale když to třeba vezmu já, když jsem začínala pracovat v Anabel, tak jsem třeba první dva roky jsem vlastně žádného jako chlapce, jako klienta vůbec jako nepotkala. Když to vezmu teďka, tak poslední rok, dva jsem třeba měla jako ve své jako péči jako mužů třeba 5-6 jako klientů jako mužů. Takže ta situace se mění. Díky bohu za to, že se o tom mluví víc. Díky bohu za to, že o tom mluvíme nejen jako o problému dívek, ale o problému mužů, protože myslím si, že ten problém tady byl vždycky. Vždycky tady byly poruchy příjmu potravy. Myslím si, že vždycky se dotýkali žen, dotýkali se do jisté míry i mužů. Jen tím, že se to jako hodně stigmatizovalo jako ženské onemocnění, tak tím, že se často za to stydí. Často se stydí za to, že by měli problém, který se přece má týkat jenom žen. Proto ani ten problém nechtěli řešit. Tím, že teď jako se o tom mluví daleko víc, daleko otevřeněji. Často tlačíme na to, že není to ale jenom problém dívek, může se to týkat i těch chlapců. Tak si myslím, že i ti chlapci mají jako menší ostych tu situaci řešit, což je dobře. Taky jsme zmiňovali, že v tom, že ty lockdowny, které teď proběhly a vlastně částečně pořád probíhají, karantény, izolace a tak dále, takže nějakým způsobem tady tyto problémy jako eskalují. Tak vy jste, myslím, České televizi, nebo pro Českou televizi uváděla, že ke konci roku jste měli až kolem 300 jako kontaktů v poměrně jako krátké době, kdy vás se snažili kontaktovat buď přímo ti klienti, nebo jejich okolí s tím, že ten problém jako tam nějaký je a že potřebují pomoci. Tak čím se, nebo jak se vlastně stalo to, že právě ty lockdowny a právě ta pandemická doba má takový vliv na vlastně takový vliv na lidi, že se jim stává to, že začínají trpět poruchami příjmu potravy. Zase tam je jako více proměnných. Jedna je ta, že je to něco, co je. Jednak je to takhle, už je to strašně dlouho.
Už je to strašně dlouho, co ta situace jakoby je. Myslím si, že zpočátku jsme to brali jako něco nového, měli jsme z toho samozřejmě jako obavu, nějaký strach, ale vnímali jsme to jako, že to přejde, nebo aspoň já i to moje blízké okolí, okolí těch klientů to vnímalo, že to třeba za měsíc, že to jako přejde, za dva. Ale vlastně jako už jsme v tom pekelně dlouhou dobu a myslím si, že už je to jako i únavné, že neustále, jako když se člověk pustí zprávy, tak tam vlastně jako vidí ta čísla, kolik je nakažených, kolik jako lidí zemřelo, jaká ta situace, což je obrovský tlak, je to obrovský stres. Do jisté míry to může způsobovat úzkost. A pojďme si říct, že porucha příjmu potravy jako není sama o sobě. Většinou k tomu ještě něco přidruženého, je tam nějaká úzkost, může tam být právě ty deprese. Zároveň i ta porucha příjmu potravy je jako multifaktorové onemocnění, je tam více věcí, které spustí tu poruchu. Takže pokud si vezmeme situaci, kdy opravdu člověk je doma, je izolován, nemůže jít mezi své kamarády, přišel o veškeré sociální kontakty, přišel o veškeré kroužky, o veškerou aktivitu, najednou ten člověk jako je zavřený doma u toho počítače, nemá vlastně kam jít, nemůže nic dělat, což samozřejmě působí jako na tu psychiku toho člověka jako velmi špatně, protože ten člověk je velmi sociálně izolovaný, najednou jako je sám, nemá žádný režim, protože i ta online výuka se nějak jako podepíše, nemusí vstávat ráno brzo, nemusí chodit do té školy, nemusí se dopravit, najednou má víc času a teď si tam jako můžeme dodat cokoliv. Otevřu si ty sociální sítě, nebo aspoň já jsem měla ten dom, že když jsem si jako otevřela svůj Instagram, tak najednou všichni cvičili, najednou všichni se jako potřebovali rozvíjet, najednou všichni drželi různé jako výzvy, diety a člověk měl jako pocit, že vlastně jako nic jako nedělá, že to, že sedí jako doma, že jako by mělo být špatně. A tak to často popisují i ty klienti, že najednou měli jako dojem, že přece taky musí něco dělat, přece s tím časem taky musí nějak jako naložit. To, že se ta naše doba je hodně zaměřená na tom, že všichni musíme pořád něco dělat a že odpočívat jako jedině výjimečně a využijeme každý čas, jako co máme a každou minutu, tak najednou jako ty lidi měli ten čas jako nad tím jídlem víc přemýšlet, měli větší čas vlastně přemýšlet nad tím cvičením, co dělají, kdy, jak dělají, měli větší možnost vlastně se kontrolovat, takže tam jako mohla spustit se porucha příjmu potravy. Pak je scénář další, to je to, že člověk, který si prošel poruchou příjmu potravy a byl třeba už z toho nějakým způsobem jako vyléčen, byl v nějaké fázi, tak to, že najednou byl jakoby zase doma, měl víc času, do toho nějaká jako úzkost, která přicházela, mohla znova spustit poruchu příjmu potravy. A pak je další věc a to je, a to zase jako je hodně typické pro jako různé poruchy příjmu potravy. U třeba záchvatovitého přejídání, které se velmi navýšilo s dobou covidovou, tak je to o tom, že spousta klientů ty vlastní emoce a pocity jako potlačovala a zajídala je. Že najednou cítím se jako osamocená, cítím se vlastně sama, tak se vlastně jako, tak to jako vlastně zajím. Nebo naopak jako cítím se jako smutně nebo mám strach, tak to jídlo vlastně mi to jako pomůže, v úzovkách pomůže vyřešit. Protože to jídlo do jisté míry může to působit tak, že dostanu ty endorfiny najednou, jako cítím se lépe, ale to je jako jenom žik a přichází ty obrovské výčitky, to, co sebou vlastně ta porucha příjmu potravy jakoby přináší. Nehledě na to, že pro spoustu klientů, kteří jako si procházeli toho poruchu příjmu potravy, tak jim to zasáhlo do toho neskutečným způsobem, protože když třeba rodiče nevěděli, že to dítě nevím, třeba zvrací, a najednou všichni byli doma, najednou pro toho člověka to bylo jako hodně těžké, jako jak to udělat, když jsou všichni doma, jak jako jít a jít zvracet. Jo, jak to vlastně udělat, protože i ti klienti mají, jako, je to nějaká jako nutkavá potřeba, je tam občas se to přirovnává jako k závislostem, takže i s tím ten klient najednou měl jako víc práce, jak s tím jako pracovat, co víc dělat, takže proto i jsem vlastně uváděla, že jsme opravdu měli jako konce roku až třeba jako 300 jako klientů, kteří jako u nás nějakým způsobem jako byli, s kterými jsme měli nějaké jako sezení, nějaký jako kontakt, že opravdu ten nárůst tam byl enormní, protože ta situace už byla jako těžká fakt jako pro všechny a byla těžká po různých jako stránkách, buď se ta nemoc úplně poprvé projevila, nebo naopak tam byl relaps,
nebo se ta nemoc ještě víc jako prohloubila tou situací. Takže přicházeli klienti jako v různé fázi té nemoci. Rozumím. Co tady dělat? Protože vlastně tady s tím, že těch případů během té pandemické situace je vlastně více, že je větší zájem, poptávka o služby psychologů a různých poraden, tak se pojí i to, že jsou méně dostupné. A co tady dělat jako rodič dospívajícího mladého člověka, když prostě zjistím, že moje dítě takový problém má a na druhé straně se dozvím, že dětský psycholog má volno nejdříve za půl roku. Co potom mohu podniknout? A ta situace je opravdu jako tristní a můžu říct, že jako půl roku je ještě docela dobrá jako čekací doba, že je to čím dál tím horší a zatím jako nevidíme, že by se to někam zlepšovalo. Každopádně, co dělat v té situaci? Pokud vidím, že to dítě je v nějaké jako fázi, vidím, že je tam buď to úbytek na váze, nebo naopak ta váha se jako zvýšila, co se tak může stát u poruch příjmu potravy, nebo naopak vnímám, že to dítě zvrací cokoliv, tak já bych určitě primárně bych šla k praktickému lékaři, na pediatrovi, pro nějaké jako komplexní jako vyšetření, odběry krve, změřit tlak, cokoliv, pokud tam bude něco špatného, jako jít na gastro, aspoň jakoby pořešit nějakým způsobem tu zdravotní stránku. Pak je samozřejmě, a určitě by jsem se objednala k nějakému psychologovi, psychoterapeutovi, klidně i do Anabel, je to vlastně úplně jakoby jedno, ale někde by jsem si jako dala ten termín, i kdyby to bylo za půl roku, tak fakt ten termín tam jako mít. A do té doby bych určitě kontaktovala ať už linku Anabel, která je vlastně dostupná takřka jako i hned, že zavolám, aspoň se poradím, co mám dělat, můžu vám dát třeba tu dceru k tomu telefonu, jestli byste si s ní jako promluvala, nebo co byste mi poradila. Jsou různé jako krizové linky, linka bezpečí, vlastně můžu aspoň jako tady tímhle můžu jako projít, můžu se obrátit na někoho, kdo mi pomůže tady a teď. A nebylo vlastně taky poskytuje jako internetové poradenství, takže i tohle nějaká jako možnost můžu někam napsat, můžu se třeba aspoň nějakým způsobem s někým jako dopisovat do té doby, než se jako mě dostane ta fyzická jako pomoc face to face. Vlastně Anabel, nebo když budu konkrétně mluvit za Ostravu, tak my máme jakoby nějakou čekačku 3 až 4 týdny, což je relativně ještě jako dobrý, takže se fakt snažíme aspoň jako to první sezení těm klientům dát, co nejdříve to jde, takže může být první krok taky ten, že zavolám se na linku Anabel, dostanu nějaké jako první ošetření, jako nějakou podporu, objednám si termín, počkám 3 týdny, přijdu na to první sezení, během té doby klidně už budu čekat na nějakého psychoterapeuta a můžu mezi tím jako to mít vyřešeno v Anabel, pak půjdu třeba k tomu terapeutovi, zároveň docházím třeba pravidelné převážení k praktickému lékaři, navštívím třeba gynekologa, protože i tohle je nějaká jako nezbytná složka a mám jakoby aspoň nějak jako mám o sebe postaráno. Já věřím, že to musí být jako velmi těžké jako čekat půl roku na nějakou jako odbornou pomoc, když jako mám dítě, které se trápí, které jako je v nesnázích. Musí to být jako neskutečně těžké, ale jenom jako chci podpořit asi i ty rodiče v tom, že nemusí být na to ani oni sami, že opravdu oni sami za sebe můžou zavolat jako do Anabel na linku bezpečí kamkoliv, můžu dostat nějakou jako první podporu a aspoň jako nějakou takovou jako cestou jako jít. My děláme v Anabel i aspoň jako své pomocné skupiny, což taky může být jako nějaká první cesta. Děláme pro rodiče nebo pro osoby blízké i právě pro ty klienty. Děláme pravidelně jednou za měsíc, takže i tohle může být jako nějaká cesta, že sice se třeba na mě nedostane na jako individuál, ale aspoň můžu jít do té své pomocné skupiny a aspoň tam můžu dostat jako nějakou podporu, že vždycky ty cesty se jako dají najít a myslím si, že i jako v Anabel se snažíme tady být co nejvíc pro ty klienty a co nejvíc jako rozšiřovat i naše služby tak, abychom mohli zkracovat tu čekací dobu pro ty klienty nebo ty případné zájemce o tu službu. A čas se nám nachýlil, tak já bych se nakonec zeptala trochu osobně. Mě by zajímalo, jestli se někdy stane, když jste třeba v nějaké hodně vypjaté situaci, v nějakém období, které fakt ve vašem životě není dobré, že máte tendenci zase
třeba se začít hodně kontrolovat, mít něco pod kontrolou, tedy začít se kontrolovat zase ten jídelníček, nebo se hrozně moc soustředit na vaši váhu. A co vás zastaví v tom, abyste to znovu neudělala, abyste neměla ten relaps, o kterém jste mluvila? Co vám v tu chvíli pomůže, nebo jestli je něco takového, co vám v tu chvíli pomáhá? Vlastně ono to bude možná jako až neuvěřitelně, ale já se jako nevážím. Já jsem vlastně jako zjistila, že číslo na váze je pro mě jako vlastně jenom číslo. Je to pro mě stejné číslo jako velikost bod, které taky jako neřeším. A já vlastně jako asi nemám, když se dostávám jako velmi jako stresových situací, tak paradoxně nemám jako spíš tu tendenci jako kontrolovat vůbec nic, protože potřebuji jako stíhat ty věci, které jako mám. A rozhodně jako nemám už jako mechanismus jako řešení jídlo nebo plánovat si jako jídelníček nebo se vážit. Myslím si, že jsem pochopila, že pro mě porucha příjmu potravy je asi v tuhle chvíli, nikdy neříkej nikdy samozřejmě, ale už jsem z toho venku nějakou dobu. Je to za mě jako uzavřená kapitola, do které bych se nikdy nechtěla vrátit zpátky. A já samozřejmě pořád docházím na nějaké jako pravidelné terapie. Pro mě, jako, kdybych mohla, tak doporučuji terapii pro každého. I když člověk jako neřeší problém, tak za mě je to pořád nějaká součást jako psychohygieny. Takže docházím na terapii, takže pokud bych jako měla nějaký jako problém, tak asi bych to řešila tam. Zároveň mám pravidelné supervize, což je jako další jako z věcí. Takže jsem jako nějak ošetřená. Myslím si, že dokážu k sobě být jako velmi upřímná a dokážu si sama jako v sobě jako říct, hele, tohle třeba není, jako není OK, nebo hele, měla bys jako zvolnit. Ale nemyslím si, že bych jako měla za tu dobu, za těch třeba 6 let, co jsem z toho venku, tak jako, že bych měla tendenci se někdy jako vrátit do toho zpátky. Naopak si myslím, že spíš jako jídlo miluju a beru ho jako součást jako života, na který jako, na kterou se těším. Já jsem velký jedlík, což jako za ty zkušenosti je neuvěřitelné. Já miluji jídlo, ráda zkouším jídlo. A myslím si, že tuhle fakt část mám už jako vyřešenou. A že se asi ani jako nebojím, že by jsem se do toho jako někdy vrátila jako zpátky. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Samozřejmě přeju, aby to přesně takhle ideálně vydrželo. A divákům ještě jednou doporučíme, pokud řeší, ať už osobně, nebo u někoho ze svých blízkých, právě problém s poruchou příjmu potravy, tak ať se podívají na stránky neziskové organizace Anabel, nebo se snaží vlastně postupovat tak, jak jste doporučovala, aby z toho oni nebo jejich blízcí byli co nejrychleji venku a mohli se zase užívat aspoň v nějakých mezích jídla i života. Tak vám přeju krásný večer a naschledanou. Děkuji, naschledanou.